Krásný dobrý den, milí diváci. Dovolte mi dnes přivítat známou tvář, Lucii Biedermann-Doleželovou. Ahoj, Lucinko. Ahoj. Jak se máš? Ty jsi tady u nás naposledy byla, asi si myslím, je to 2 roky zpátky, nebo takhle nějak. Co je u tebe nového? No tak velká spousta věcí. Já jsem prošla obrovskou transformací, obrovskou. Ale určitě nejsem sama, protože je mi jasný, že jsem to nebyla jenom já. Ale teď už se mám velmi, velmi, velmi dobře. Myslím si, že prožívám jedno z nejhezčích období ve svém životě. Ale kdyby ses mě zeptala ještě před měsícem, před 3 měsíci, tak bych tak asi ještě úplně neodpověděla, protože jsem prošla, jak říkám, velkou transformací. Co je u tebe ještě nového? Ty jsi se v zákulisí zmínila, že jsi si v sobě vyřešila obrovský milník v životě. Mm-hmm. Co to pro tebe znamená? No, je to asi 14 dnů, co jsem se rozvedla. Rozvedla jsem se nakonec šťastně, i když celý rozvod byl neuvěřitelně bolavý a strašně náročný pro mě určitě, myslím, že i pro mého bývalého už muže. A určitě to bylo náročný, dramatický a nakonec vlastně i jako hodně hezký, kdy jsme dokázali s tím mým bývalým manželem a naleznout rozumnou řeč a po rozvodu jsme si spolu zašli na oběd a na procházku po Praze a do chrámu svatého Víta, kde zrovna hráli na varhany. Bylo takové hezké rozloučení. Ale samozřejmě ten rozvod byl velmi náročný, protože já jsem odcházela od svého muže ne za nikým jiným, ale odcházela jsem od svého muže sama k sobě, protože jsem se jednoho dne ráno vzbudila a uvědomila jsem si, že už nemůžu mít svého muže radši než sama sebe a že pokud v tom vztahu budu takhle pokračovat, kdy budu jeho milovat víc než sebe, takže budu brzy nemocná. Moje tělo už mi to dávalo znát a protože jsem v tom propojení s tím svým vnitřním já a s tou svojí intuicí, tak jsem to cítila, že mě něco varuje. A vlastně jsem odešla sama k sobě od vlastně muže, který mě v podstatě pořád stejně miloval, nechtěl mě pustit, nechtěl mě opustit. Já jsem ho taky milovala, taky jsem ho nechtěla pustit a opustit, ale cítila jsem, že ten vztah už byl tak destruktivní, bohužel, že někdo z nás to už musel vyslovit a myslím si, že ani já, ani můj muž jsme v tom nebyli šťastní, ale byli jsme na to zvyklí. A ten zvyk nás vlastně uzamknul do, já jsem to vlastně popsal jako dračí dráhu nahoru dolů, kdy mezi námi proudilo obrovské množství lásky, ale taky obrovské množství jako emocí a neporozumění a nepochopení. A to nás nakonec rozdělilo. Tak gratulujeme ke svobodě. Děkuju. A já musím říct, že já jsem slovo rozvedená, pro mě to bylo jako cejch, jako něco, co jsem absolutně nechtěla přijmout, že já bych mohla být rozvedená. A pak jednou anděle mi vlastně připomněli, nebo mě navedli k tomu, k té možnosti, že nemusím být rozvedená, ale že můžu být svobodná. Mm-hmm. A já jsem vlastně šla k té svobodě, což se mi podařilo. A taky si vzpomínám na jejich větu, kdy jsem těsně před tím rozvodem, před tím dnem, což bylo velmi zvláštní, protože my jsme měli číslo oddacího listu 102, brali jsme se 28. a rozváděli nás 27. U okresního soudu v Plzni v místnosti 102. A já jsem se odstěhovala do Prahy, do bytu 12. Takže to byly takové zvláštní symbolické věci. A vlastně všechno to bylo hrozně náročný, ale jak říkám, šla jsem ke svobodě a tu svobodu si teď jako už užívám, protože jsem sundala za sebe ten plášť té bolesti a myslím si, že každý, kdo se rozváděl, tak jak říkám, rozvod pro mě bylo něco jako prohra. Brala jsem si to velmi osobně, že jsem něco neudržela, že se mi něco nepodařilo, že jsem něco nezvládla. A někde jsem slyšela, že když je člověk zklamaný, tak je právě zklamaný, protože se o něco snažila. Já jsem se snažila hodně moc. Mm-hmm. Myslím si, že v podstatě i ten můj muž
se svým způsobem snažil, ale bohužel jsme se snažili každý o něco jiného. Radili ti hodně andělé? Nebyla jsi v tom sama? Musím přiznat, že v tuhle chvíli jsem ani moc pro andělská poselství nechodila, protože já jsem to prostě cítila. Mm-hmm. Já jsem to věděla, že je to správně a oni mi byli největší oporou, což vlastně tak je i v těch životech lidí, že ti andělé, oni nezasahují do toho našeho života natolik, že by nám odhalovali vlastně tu naší budoucnost. Oni mi neřekli, že se rozvedu. Já si vzpomínám, když jsem před, vlastně teďka v červenci vlastně to bude 12 let, co by jsme spolu byli, my jsme se rozešli, rozvedli těsně před tím 12. rokem, který jsme spolu měli trávit. A já si vzpomínám, že když jsem s ním začala žít, tak jsem se jich ptala, jestli to je ten můj partner, jestli to je ten muž pro ten můj život, protože to nás všechny zajímá, když začínáme nový vztah. A oni mi tehdy napsali, může to trvat rok a může to trvat celý život. A záleží, jak my si to uděláme. Mm-hmm. A samozřejmě oni v průběhu toho vztahu nás velmi upozorňovali na různé věci, které máme proměňovat, měnit, jak máme se sebou vzájemně pracovat. Mm-hmm. A na konci toho všeho už mi byly hlavně oporou ve chvíli, kdy jsem propadala jako obrovským bolestem, protože to byly až jako fyzické bolesti. Já myslím, že jsem se nenaplakala nikdy víc, jak za poslední rok. Já jsem to měla ještě hodně náročné v těch minulých dvou letech v tom, že rok předtím hodně vážně onemocněla moje dcera a já jsem si musela uvědomit, že prostě ona má svůj úkol a svůj osud a že já jako matka ji nemůžu chránit před vším a musela jsem s ní procházet tou velmi náročnou, jako to bylo se skupení několika nemocí. A když už se to s ní zlepšilo, tak jsem se vlastně jednoho rána zbudila a zjistila jsem, že se musím rozvést. A jako ten moment toho uvědomění pro mě byl jako zlý sen, jakože ty se jako vůbec si to nechceš připustit, nechceš. Toho člověka miluješ, chceš s ním být, ale ono to strašně moc nefunguje. A když se snažíš čím dál tím víc, tak to nejde. A ti andělé vlastně mi byli jako velkou oporou, že se mi mohla odevzdávat tu bolest. To musel být obrovský hluboký zásah. Posunulo tě to někam ještě v jiných směrech? Bylo to jedno z nejtěžších období v mém životě. Až i teď, když o tom mluvím, tak vlastně jako cítím ty slzy. Protože všechno, s čím jsem se ztotožnila, a to bylo, že jsem byla matka, byla jsem manželka, vlastně najednou odpadlo, protože ta moje dcera zůstala u svého tatínka, protože ona není dcerou mého muže, se kterým jsem se teď rozváděla. A ona, protože chodí do 9. třídy, tak zůstala u svého táty. Já jsem se odstěhovala do Prahy a přišla jsem vlastně o domov. Přestěhovala jsem se do nového prostředí. Opustila jsem milovaného muže a milovanou dceru. A najednou jsem musela být jenom já. A ono mě to celé vedlo do nitra. Vlastně sama k sobě, k tomu, kdo jsem jako já. A já jsem zjistila, že všechno to, s čím jsem se ztotožnila, s prostředím, s věcma. Vlastně při stěhování jsem zjistila, že nějakých věcí se musíš vzdát, že nemáš kam dát, že musíš propouštět. Tak i tyhle hmotné věci vlastně jsem zjistila, jak je někdy těžký propustit ten milovaný obraz, který máš ráda, už ho nemáš kam dát. Tak opuštění vlastně dítěte, kdy moje dcera je jí 15 let teď a už má v podstatě jako svůj život. A toho muže, který ho vlastně ty tím, že ho opouštíš, předáváš jako do náruče jiné ženy a jiné rodiny a představí si, že bude mít s někým děti. A, tak to všechno bylo pro mě nesmírně náročné a byla to velká práce s tím egem, s tím, že něco je moje, protože jsem zjistila, že moje není vůbec nic, že mi nikdo a nic nepatří, že nikoho nemůžu vlastnit a že se musím najednou začít zabývat plně sama sebou. A to je pro nás někdy ta nejnáročnější práce. Protože vlastně na té cestě jsem zjistila, že jsem opomíjela temnotu sama v sobě, že jsem opomíjela to, že nejsme jenom světlo a že může přijít temnota nějaká naší duše a s tím vším jsem musela pracovat. A díky Bohu za všechny nástroje spirituální, za všechny lidi, které mám kolem sebe. Musím říct, že ještě víc než andělé mi pomáhali přátelé. Mm-hmm. Že vlastně jsem
obrovským požehnáním té situace bylo, že takováhle situace ti úplně protřídí, jakými lidmi se obklopuješ, jaké vztahy si vytvořila. A když si plnohodnotně tvořila vztahy a dávala si do nich lásku, péči a pozornost, tak ve chvíli, kdy je potřebuješ, tak ono se to vrátí. A to musím říct, že mám úžasnou plejádu nejen andělů a bohů a bohyní, ale taky přátel. A ty jsou pro mě nejdůležitější, protože ty jsou tady se mnou, ty jsou s námi v té hmotě, ty potkáváme každodenně. To je důležité. Gratuluju k novému počinu. Ty jsi chvilinku teďka už i moderátorka na Plovárně s Lucí. Ano, podcasty na Plovárně s Lucí. Diváci najdou na YouTube. A máš tam spoustu zajímavých hostů. Co tě k tomu vedlo? Váže se k tomu nějaký příběh? Tady rozhodně platí to, že jsem se o nic nesnažila, nic jsem neplánovala a neměla jsem žádná očekávání a žádný záměr. A tady se ukázalo, že často ty věci, které přicházejí z přirozenosti a z naladění a z laskavosti, kterou vkládáš do svého života, tak se vytvoří něco krásného. A vlastně ty podcasty vznikly na základě takového mého jednoho večera, který jsme točili v Praze na Plovárně, což je vlastně opravdu nádherné místo k relaxu u řeky. A oni pro mě vytvořili takové zázemí pro to udělat si takový svůj večer, kde jsem měla pozvané hosty a byla jsem vlastně poprvé taková jako velká paní moderátorka. A protože ten večer se povedl a moje kamarádka vlastně, ona byla úplně první, kdo mi to řekl, to je Renata Langmanová, vlastně bývalá česká mis, která byla taky vlastně, ona se mnou cestovala po Bosně a ona byla na tom večírku, takže už se jako známe delší dobu a ona mi říká, Luci, to bylo tak krásný, měla by si začít točit podcasty. A já prostě ani nevím pořádně, co to je, nevím, kde se to dělá, jak se to dělá, vůbec jako jsem nevěděla. No a pak se mi dostal do života přítel jedné mojí asistentky a on, že by mi s tím pomohl, že bychom nakoupili nějaké vybavení a my se začínali na jednom mikrofonu, což na spoustě prvních podcastů je i slyšet, ale já jsem si říkala, nebudu do toho příliš jako investovat a jenom to vyzkouším, jak to půjde. A najednou se na to nabalilo tolik krásných lidí, že už jsme přikoupili druhý mikrofon, máme už lepší kvalitu zvuku a všechno točíme vlastně u mě v Karlíně. V mém nádherném bytě, který se nazývá Chrám bohyní. Tam si zvu svoje hosty. A já jsem vlastně zjistila v průběhu té své práce, terapeutické práce, že potkávám spoustu zajímavých žen a lidí, kteří mají co říct a nejsou známí. A já jsem si říkala, ty příběhy by lidi měli slyšet. A já jsem si je začala zvát a dělala jsem to v podstatě, když to tak jako řeknu, bez nároku na honorář. Jenom yes. Tak, jenom z lásky prostě. No a na to se najednou nabalily i nějaké známější osobnosti, které jsem potkala do života, tak já to tak jako prolínám a ty známé osobnosti nám vlastně propagujou ten podcast a ty méně známé osobnosti se v tom krásně projevují. A musím říct, že ty nádherné zpětné vazby, ta práce mě teda neuvěřitelně baví a to je v podstatě můj koníček, protože musím říct, že vlastně to není jako nějak honorováno. Nemáme žádného sponzora, všechno to dělám ve svém volném čase a hosti to pro mě dělají absolutně bezplatně a zdarma, jenom proto, že důvěřují tomu, co dělám, mají rádi moji práci a toho si jako nesmírně cením, že někdo přijde do mého neznámého podcastu zdarma, jen tak a stráví se mnou třeba hodinu a půl času, tak to je jako, miluju je ty podcasty, miluju. A děkuji, že se zmínila, protože to je můj koníček a velká hrdost. Celá záříš, když o tom mluvíš. To je taková jako odměna. Prospěšná pro ostatní. Myslím si, že ano, protože spousta lidí mi píše. Není jich teda až taková spousta. Ale ozývají se lidi a mě každá zpětná vazba udělá obrovskou radost. Každé sdílení, vlastně, kdy lidi doporučují naše podcasty. A my samozřejmě nejsme jako poslechově tak známí, ale
jako myslím si, že otevíráme hodně témata. Přesně, teď jsme točili s Vlastinou Svátkovou vlastně na téma rozvodu, kdy ženy psaly přesně, že prožívají tyhle věci. Úžasný host Pavel Moric, který úplně vtipným způsobem vlastně namotivuje člověka, aby zvednul zadek a šel něco dělat. Ale mám tam i ženy z lidu, přesně, které nejsou známé a prošly si třeba rakovinou a nebo spoustu dalších jako problémů, se kterými se dennodenně setkáváme. Tak super. A i mě samotnou to baví, protože já si vlastně pod záminkou těch podcastů zvu domů lidi, kteří mě baví, zajímají a něco chci o nich vědět. A já to vždycky udělám tak jako chytře, že vytvořím takovou domácí atmosféru, my nemáme kameru, já jim dám něco dobrého k pití a k jídlu, oni se v mém prostoru úplně otevřou a pak mi řeknou i věci, které možná ani nechtěli. A možná ani nevěděli. Možná ani nevěděli. Ale musím říct, že třeba krásnou zpětnou vazbu jsem měla třeba od Tamary Klusové, se kterou jsem točila, ona říká, Luci, jsem vlastně dostala otázky, které mi ještě nikdo nepoložil a to je hrozně fajn. A to se právě snažím. Abychom nemluvili s Vlastinou o tom, kde točí, co dělá, ale vlastně o tom jejím příběhu, který mě zajímá. A já si velmi cením té důvěry, kdy ti moji hosti opravdu otevírají i témata, která jako asi by úplně vždycky každému všude neřekli. No přejeme ti moc, moc štěstí, aby děkuju, ti to nabíjelo a bavilo dál. Já to budu dělat, dokud mě to bude bavit. Přesně tak. Až mě to bavit přestane, tak budu dělat zase něco jiného. Máš nějaké nové ještě jiné terapie? Ty totiž píšeš s anděli. Ano. Jak to funguje? Diváci to ví z minulého rozhovoru, ale... Řeknu ve zkratce. No. Tak já vlastně v podstatě si říkám, když se mě lidé ptají, co přesně dělám, tak vždycky říkám, že jsem takovou průvodkyní lidí na cestě k andělům, bohům a bohyním, protože já jsem dřív komunikovala jenom s anděli už od svých 15 let, ten příběh už je asi v celku známý, kdy se mi v 15 letech rozepsala tuška a nebyl to můj záměr a rozhodně to nebylo něco, co jsem si na vědomé úrovni, já jsem si to samozřejmě naplánovala, moje duše to věděla, ale já vždycky říkám, já jsem si to nevybrala, i když vím, že jsem si to vybrala. Ale vlastně andělé se přihlásili o moji pozornost v 15 letech, kdy jsem zjistila, že jsem schopná nějakým způsobem přijímat jejich poselství. Ta cesta byla velmi dlouhá, už je to hodně let, co s nimi komunikuji a vlastně přijímám od nich poselství, které přichází kompletně ve verších a lidé si chodí spíš jako ujasnit, v jaké životní fázi situace se nacházejí, co mají udělat pro to, aby se dostali tam, kam potřebují, aby se vyhnuli tomu, co nepotřebují, kam nechtějí směřovat, co třeba potřebují v životě změnit a taky vlastně z toho získávají novou sílu a energii pro ty svoje změny. Takže to byla jedna část, ale vlastně v tom úplně prvním lockdownu, v tom minulém roce, jsem vlastně, když jsem byla těhotná se svojí dcerou, to je vlastně 16 let, tak se mi otevřely takové jako brány k minulým životům a začaly mi chodit takové jako záblesky a střípky toho, co se v mém životě děje a jak to může souviset s minulými životy. A já jsem to těch 16 let vlastně nějakým způsobem jsem si s tím pracovala sama. A v tom prvním lockdownu mi přišla informace, jak jsem byla pořád zavřená doma, že mám začít pracovat i s lidmi. A v tomhle směru. A já jsem se jako hodně bála. Měla jsem pocit, že možná na to nejsem připravená, ale samozřejmě oni, když vás chtějí, ten váš osud, to vaše poslání si vás potřebuje posouvat, tak samozřejmě jsem se tomu nakonec nevyhla. Takže já vlastně teďka nově dělám i trošku regresní terapii, ale bych to tak úplně nenazývala, protože já vždycky pracuji tak, že přijde člověk na andělské psaní. To je základ. Já když toho člověka nepoznám přes to psaní, tak nejsem ochotná, asi jsem schopná, ale nejsem ochotná s ním pracovat terapeuticky dál. Protože já potřebuju toho člověka navnímat, potřebuju zjistit, kde je jeho problém a jestli mu vůbec můžu pomoct. Protože já nemůžu pomoct každému. A asi to poslední, co bych chtěla, je, aby lidi z ulice ke mně chodili na terapie, když já o nich nic nevím a neznám je. A přes to psaní vlastně v podstatě se dokážu naladit na jejich energii, rozpoznat, jestli mají problém třeba v mužsko-ženské linii našich předků. Takže někdy děláme rituál uctění předků. Někdy jdeme do minulého života, kdy zjistíme, že třeba někdo má nějaké prokletí. Nebo někdy se nám otevře, že máme pracovat s vnitřním dítětem, s vnitřní ženou.
A já si troufám říct veškerou pokorou, že už jsem natolik protrénovaná a napojená, že ke mně ten člověk přijde, my spolu strávíme zhruba 2,5 až 3 hodiny a vlastně jdeme hledat, co je aktuální téma toho člověka. Využívám sílu léčivých nástrojů, jako jsou křišťálové mísy, gong. Využívám sílu vykuřovadel a posvátných šamanských vlastně nástrojů, ale zároveň to všechno propojuji s mentálním naladěním vlastně na někdy bohy, bohyně, anděly, protože mě pro každého člověka přichází něco jiného. Tím, jak jsem si sama prošla tou temnotou, tak jsem se vlastně stala i takovou průvodkyní lidí na cestě temnotou. A já tam mám ještě vlastně to, že já jsem vždycky řešila, proč když píšu s anděly, nevypadám jako třeba ty, proč nejsem víc andělská. A proč jako moje vzezření je spíš jako temnější. A když jsem byla v Peru na své cestě, tak jsem dostala jméno své duše. A to bylo Gjal, královna hadů, hadí královna. A mojí průvodkyní pro letošní rok, která se mi přihlásila, je bohyně Kálí. A vlastně Kálí a Gjal, psáno K-J-A-L, se liší v rozdílu jenom jednoho písmenka. A Kálí sama mi to řekla. A já vlastně zjišťuji, že mojí největší silou je, že já když vejdu do prostoru, tak spouštím jako kdyby konstelace lidí a otevírám temnotu v lidech, jako ta Kálí, jako ta Gjal. A často se lidem vedle mě spouští třeba i nějaké jako nepříjemné procesy, které oni si často můžou spojovat přímo se mnou, že já jim to způsobuju. Mm-hmm. Ale jsem vlastně jenom člověk, který vytahuje. A nedávno jsem si dělala legraci s jednou mojí kamarádkou, protože jsem říkala, že hodně lidí mě jako nemusí, nemá rádo, nedělá jim dobře to, že jsem vedle nich. A já jsem si to vždycky brala velmi osobně, protože jsem si říkala, co dělám špatně. A snažila jsem se být jako lepší, více zalíbit a míň říkat tu pravdu a víc říkat to, co by ti lidé chtěli. A vlastně jsem se úplně odpojila sama od sebe. A pak jsem vlastně zjistila, že to, že dokážu v lidech odhalovat jejich temnotu, jejich negativní postoje k životu a jejich stíny, je vlastně pozitivní. A že když budu lidem sdělovat tu pravdu, tak je to vlastně dobré v tom, že ten člověk, i když se mu to třeba nebude líbit, má zpětnou vazbu a může na sobě začít pracovat. A ve chvíli, kdy na sobě začne pracovat, tak můžeme měnit ten svět. Vlastně nikomu neprospějeme, když někomu budeme něco nalhávat a tu pravdu jako zkrášlovat. A to je takový úkol některých z nás. Já samozřejmě nejsem vůbec sama tady v té naší nádherné zemi, kde jsme se narodili právě proto, že tady je nás nejvíc potřeba, protože všichni se rodíme tam, kde je nás nejvíc potřeba. Tak jsem vlastně už pochopila, že i moje vzezření a moje energie a můj přístup a moje vlastně praktiky a techniky, které při své práci využívám, jsou vlastně nástroje proti, ani ne tak proti temnotě, protože ta temnota v podstatě ona je přítel, když my se s ní jako spřátelíme. Ale jsem vlastně průvodce tou temnotou a na té cestě my se potkáváme s těmi svými stíny. A ne každému je to příjemné. Ne každý si jako je ochoten připustit, že závidí, že žárlí, že manipuluje. Já jsem byla obrovský nástroj manipulace, já jsem to vůbec nevěděla. Já jsem si vlastně myslela, že když manipuluju jako pozitivně, že někoho jako přesvědčuju o tom, že tohle je pro tebe dobré a tam by si měl jít a tohle bys měl udělat, že vlastně neexistuje jako pozitivní nebo negativní manipulace. Je to prostě pořád manipulace. Já jsem třeba v poslední době začala zkoumat svoji sexualitu, vlastně tu intimitu jako takovou, protože se mi dostala do rukou nádherná kniha od Williama Poltikoviče Příběh tantry, který na mě začal mluvit. Pak jsem viděla na Netflixu, teď vyšel vlastně i dokument k téhle knize. A já jsem začala zkoumat tu posvátnou intimitu a tu sexualitu a zjistila jsem, že třeba moje orgazmická síla byla zablokovaná na základě toho, že já jsem manipulovala sexuální energii proto, abych si udržela třeba svého muže. Mm-hmm. Já jsem to vůbec nevěděla. A to je velmi těžké si připustit, jako přijít do společnosti a říct, já manipuluju sexuální energii, já manipuluju svým ženstvím a já vlastně manipuluju všechno a všechny. Přikrášluju pravdu a lžu. To každý úplně nemá.
Ale já věřím právě tomu, že tím, že jsem si to zpracovala já, že jsem si to uvědomila a já jsem velmi ráda, že jsem si to uvědomila, že byl někdo z mých terapeutických průvodců, kdo mi to řekl. Protože kdyby mi to někdo neřekl a mi se to nelíbilo, já nikdy nemanipuluju. A vlastně v tu chvíli se tomu úplně bráníš. Ty jako říkáš, tohle bych já nikdy přece neudělala. Aha, tak proč nejsi tak orgazmická, jak by si chtěla? Aha, asi proto, že jsi takhle stažená. Aha, protože asi nechceš někoho takhle pustit. A najednou ty se do toho uvolníš a začneš vědomně vnímat, že dáváš svobodu v té intimitě a najednou se krásně otevřeš a začneš vlastně fungovat jako opravdová žena beze strachu, protože to všechno byl jenom náš strach. A to je vlastně teď moje poslání. Ale ne každému se to líbí, když ke mně někdo přijde a řeknu, no ty ale hrozně manipuluješ a ty lžeš a ty přikrášluješ ty pravdy a ty se vlastně neustále nějak stylizuješ a máš spoustu masek. Vlastně součástí těch mých terapií je i sundávání masek, které jsme si na obličej nasadili jenom proto, abychom se zalíbili. Abychom byli dost dobří, abychom byli dost krásní, dost obdivuhodní. A ta práce je nekončící, nikdy nekončící. Vždycky něco vyřešíš. A myslím si, že nejlepším vstupem do další terapie je věta, tohle už mám vyřešené. To je zaručená brána k tomu, tak nám to pojď ukázat. Takže ty vlastně hledáš takový ty slupky, co jsou na nás? Já to vlastně ani nehledám, ono se to jako samo otevírá. A odbaluješ to. Mám jako pocit, že když ty vejdeš do Karlína, do chrámu bohyní, kde jako velká spousta lidí, kteří vnímají energie, říkají, že je to úplně neskutečné místo, které vůbec nevím, jak jsem vytvořila. Prostě jenom jsem tak jako s láskou tvořila. A tam už jako vstoupíš a moje kamarádka říká, hele, nechceš rady nalézt do Karlína, protože tam začnou prostě totálně. A vždycky říkají, hele, a Lucie, ta ti začne říkat věci, které vůbec nechceš slyšet, ale já vlastně to jako nějak nejsem schopná ani řídit. To se prostě děje. Najednou tam prostě ten člověk přijde, mě ty věci začnou chodit a já cítím, že jsem ve svém posvátném prostoru, kde si to můžu dovolit a vždycky říkám, neměli jste sem chodit. Nechtěli jste to vědět, neměli jste sem chodit. Vždycky můžu odejít. Takže vlastně vedeš k sobě. Aby poznali, kdo dovnitra. Oni vlastně ano. jsou. Tím, čím jsem prošla vlastně za poslední dva roky, to, co jsem se naučila, já si myslím, že nejlepší terapeut je ten, který pomáhá s tématy, které jsem zpracoval. Já třeba asi bych těžko někomu poradila, jak má vychovávat třeba syny, protože syna nemám. Těžko bych asi poradila někomu, jak se má vyléčit z rakoviny, ale myslím si, že dneska jsem výborný průvodce na cestě ženám, které procházejí rozvodem, které mají dospívající dcery, protože dcery jsou naše zrcadlo. A prošla jsem si obrovskou temnotou, setkala jsem se napřímo s bohyní Kálí, s různými dalšími temnějšími bohyněmi. Tu temnotu jsem opravdu prošla. Ještě ten můj byt je udělaný tak, že já mám ložnici a vlastně celý svůj soukromý prostor, ve kterém nepracuju, ve sklepě. Jakože fakt jako pod zemí. A v úrovni té země máme to světlo, kde pracuji. Takže já jsem, ještě tam mám na schodech takové letokruhy v tom dřevě a tam je čert. Tam je čert, kříž. Prostě tam je absolutní temnota. Ale já to už dneska vnímám jako hrobku a zároveň dělohu. To, odkud se jako rodíme a to, kde vlastně zůstáváme, jako kde to naše ta tělesná schránka. A vlastně nahoře, když pracuju s těma lidma nad tou úrovní, tak pořád tam pod náma ta temnota je a my do ní můžeme vstoupit. A já si, jak říkám znovu, s veškerou pokorou a s úctou dovoluju říct, že na cestě temnotou už jsem dobrou průvodkyní, protože jsem jí sama prošla, ale ještě před 2 lety bych to tvrdit nemohla. Jak se teď cítíš, když to srovnáš s tím, když jsi temnotu neměla zpracovanou? Čem je to teďka svobodnější nebo jiný? Já se cítím silnější. Cítím se silnější a mám pocit, že já jsem obrovsky pracovala se strachem. Můj strach se zhmotnil natolik, že mi stál u postele obrovský temný strach v kápi, který jsem jako úplně viděla. Já jsem byla paralyzovaná strachem tak, že já jsem třeba nemohla několik měsíců vůbec spát a strašně jsem se bála. Měla jsem obrovské jako ataky strachu. Paradoxní na tom bylo, že já jsem si v noci procházela svoje terapie a přes den jsem byla absolutně schopná pracovat. Vůbec nevím, kde se ta energie a ta síla brala.
Ale to fungovalo. Já jsem se naučila pracovat s tím strachem za pomoci teda mojí maminky, která mi řekla, že se mám toho strachu zeptat, proč přišel, vyslechnout ho a nechat ho potom odejít. A to velmi zafungovalo. Kdykoliv ten strach přišel, tak já jsem se ho ptala, už jsem ho neodháněla, jako jdi pryč. Jakože my pořád ten strach bereme jako něco, co je nežádoucí, co nechceme. Ale vždy ten strach nám přináší informaci o něčem. A já, když jsem si ten strach vyslechla a poslechla jsem si to poselství, tak jsem si ho pak mentálně představila, jak odchází od té mé postele, jde po těch schodech nahoru, vychází z chodby, zavírá za sebou vchodové dveře, dveře od domu a odchází někam dál. A to mi velmi pomáhalo vlastně. Takže cítím se silnější, mám pocit, nemůžu říct teď, už to mám zpracované. Jasně. Protože dneska večer by mohl přijít strach a říct, jo, tak ty už to máš zpracovaný. Tak se jdeme podívat. Pojďme se na to podívat. Řekla bych, že z velké části svoje strachy jsem jako propustila, rozpustila a odevzdala. Doslova. Odevzdávala jsem Bohu, naučila jsem se Bohu odevzdávat. Naučila jsem se dýchat, nebo učím se dýchat, ještě to úplně neumím, ale učím se vlastně techniky dechové. Bylo neskutečně jako pomocných věcí, ale cítím se silnější. Myslím si, že já jsem vlastně i zjistila, že mě se blížil před tím rozvodem vlastně 38. rok, teď mi vlastně bude v září 39, a já jsem věděla, že jak se blíží ta 40, že já už jako nechci kompromisy sama se sebou, že už nechci se nemít ráda, že už nechci být jako v podřadné nastavení vůči lidem, že už jako nechci nikoho stavět na piedestal a obdivovat bezmezně, že všechny ty lidi jsem stejně na té své cestě potkala a zjistila jsem, že všichni jsme bytosti. A už nechci ani se nad nikým povyšovat, ani se před nikým ponižovat, že už jenom chci znát svoji cenu a chci plnit svoje poslání a chci přijmout to, že svoji práci umím, umím jí dobře a dělám jí správně a dělám jí dobře a mám ty výsledky. A zároveň, že už nechci být v něčem, co mi ubližuje, byť bych si na to mohla lpět. A že už nechci být máma za každou cenu, protože to moji dceru omezuje. A vlastně jsem opravdu potřebovala vejít do té své svobody, ve které nacházím svoji sílu a to, kým jsem. A to mi dává obrovskou svobodu a moc a napojení a lásku sama k sobě, kterou tak jako kruček po kručku pořád navyšuju a miluju to. Je to krásné poznávání. Ale jak říkám, před půl rokem, kdyby jsme se potkali, určitě jsem takhle v zenu nebyla. Mohli bychom ještě jenom trošičku víc rozebrat tu temnotu, protože úplně si dokážu představit diváky u obrazovek. Když se řekne temnota, jak se stáhnou, jak se začnou automaticky bát. Není to určitě nic takového, že by si se spřáhla s někým a vyzývala ďábla nebo takhle. Chápu to správně, že si poznala jenom svoji temnou stránku, a která nad tebou třeba někdy měla kontrolu. A ty jsi si vlastně ty otěže převzala sama k sobě. Stala jsi se celistvou, řídíš si úplně všechny procesy v tvém těle a řídíš sama sebe. Nebo neřídíš, to je asi špatné slovo, ale... Jakoby snažím se být ve vědomí toho všeho, co se ve mně děje. Samozřejmě, že je spousta věcí, která mi uniká, protože my vlastně nevíme, že nevíme. Tam nám pořád něco uniká. Ale já jsem vlastně pochopila, že když se řekne temnota, tak já budu mluvit o sobě. Třeba se v tom někdo najde. Tak já jsem měla přesně spojení ďábel, peklo, utrpení, neřesti, vraždění, bolest, to všechno. A vlastně jsem zjistila, že ta temnota, tak jak jsem ji poznala já, a když jsem... Jednou dokonce jsem si dala takovou arteterapeutickou práci, že jsem si miluju dělat koláže. A já jsem si vytvořila takovou koláž, kdy jsem uctila tu temnotu. Kdy jsem ji opravdu tou koláží uctila. A ten večer jsem šla spát a vlastně najednou jsem se ocitla před bohyní temnoty, která seděla na nádherném trůnu. A ona mi přišla poděkovat za to, že jsem ji uctila tou nádhernou koláží, kterou mám i v chrámu bohyní jako zarámovanou. Protože už jsem si řekla, že už tu temnotu nebudu popírat, protože ona tam je. A vlastně jsem pochopila, že ta temnota, už dneska to vnímám, že to je to naše lůno, ta tma,
Temnota je pro mě tma a největším darem temnoty je její světlo, protože z té temnoty může vzejít to světlo. A my jsme se zrodili v temnotě, my jsme se zrodili v tom luně, v té tmě. A my jsme to jako zaměnili za to peklo, za toho čerta, za toho ďábla, který ti bude něco napovídat. Ano, samozřejmě, že to existuje, ale to je, jako pro mě to je oddělené od té temnoty, protože ten ďábel a to, čím my procházíme jako duše, tím poznáním skrze to utrpení, je pro mě něco, co si nosíme jako v sobě. A tomu my se nemůžeme vyhnout, protože my to tam máme. A my to jenom musíme jít prozkoumat, abychom zjistili, že my se třeba bojíme, že tam máme něco hrozného. A já jsem zjistila, že tam vůbec nic tak jako strašného nemám. Že já nemám v podstatě potřebu nikomu ubližovat, že nechci nikoho vraždit, že nechci nikoho proklínat, že nechci dělat žádný kletby. Ale my se toho bojíme, protože podle mého názoru a podle mého zkoumání jsme tím všichni v minulosti někdy prošli. A vlastně to, co my nazýváme peklem, je určitý očistec, kdy ta duše se musí na základě prožitku očistit. A já věřím, že to, že my už jsme došli do poznání toho, že nechceme něco dělat, tak je to proto, že my už jsme to dávno udělali. A já vlastně musím respektovat i možnost toho, že i já jsem byla vrahem, že i já jsem byla pedofilem, že i já jsem byla nevím čím vším a opravdu jsem to musela někde zažít. A proto už k tomu mám dneska respekt. A samozřejmě, jestli já jsem někdy někoho zavraždila, tak jsem někdy byla zavražděna. Jestli já jsem někdy někomu ublížila, tak mě bylo ublíženo. A to je podle mě to. Mluvím opravdu sama za sebe. Já neříkám, že znám nějakou všeobecnou pravdu. Já mluvím o svém poznání. A já nevím, jestli to je ta pravda všech. Ale vlastně jsem zjistila, že my často hodnotíme ten život zvenčí, proč se někomu děje to, co se mu děje. A já jsem měla takový vhled při jednom šamanském rituálu s posvátnou ayahuaskou, která se mnou promlouvala, kdy já jsem se ocitla v roli malé holčičky, kterou někdo zneužíval. A přemýšlela jsem nad tím, proč. A cítila jsem takového staršího muže, který mi dechá jako na záda. Úplně jsem si říkala, ne, ať ke mně nechodí. A vlastně najednou se to vědomí ve mně přerodilo a najednou já jsem byla tím mužem. Ale ten muž vyrůstal v tak obrovské bolesti, že on byl schopen udělat něco tak zvráceného. A vlastně, jak říká moje úžasná kamarádka Marie Vokáčová, doktorka, která byla hostem na plovárně, vlastně na té fyzické plovárně, tak ona říká, všichni jsme oběti něčí oběti. A my nikdy neznáme ten zpětný chod těch vazeb. My hrozně často můžeme soudit, že je to hrozný, že někdo zneužil dítě, ale třeba to dítě opravdu v minulosti zneužilo dítě. Jo, třeba byl zavražděn někdo, kdo sám někdy někoho zavraždil. A to jsou hrozně, to je chůze na tenkém ledě. Já vlastně už v podstatě si teď uvědomuju, že jako vůbec mluvit o tomhle tématu je hrozně náročné. A je to neuvěřitelný řetězec všech událostí a vizí. Samozřejmě, že já nechci nikoho omlouvat. Kdyby někdo ublížil mě, moji dceři, moji rodině, já budu reagovat stejně jako všichni ostatní. Ale myslím si, že je něco na tom jako nehodnotit. Protože my neznáme všechny souvislosti těch příběhů. A často, protože už jsme duchovně zralejší nebo máme nějaké vyšší poznání v sobě a už třeba nejsme schopni těch primitivních animálních projevů, tak to je ale právě proto, že my už jsme tím podle mě prošli. Myslím si já, no. A tak jsem to různě jako zkoumala a bylo to hrozně zajímavé. Vlastně jsem se o sobě spoustu věcí jako dozvěděla. A jak říkám, není, jako všichni bychom chtěli být jenom princezny a všichni bychom chtěli být v minulosti jenom bylinkářky a všichni bychom chtěli být jenom léčitelky a kněžky a velekněžky. Nikdo nechtěl upalovat a sekat hlavy, ale někdo to v té minulosti přece dělal. Jo, byla válka, někdo tam jako byl, nějaký duše to byly. Někdo z nás to být musel, takže možná jsme to byli my. A třeba to teď jako splácíme. Já teď i jako vnímám, že tomu světu se jako dávám nějaký dary a nemám pocit, že to dávám za něco. Dávám to z přirozenosti, ale já někde sama v sobě cítím, že to asi dávám za něco, pro něco a někomu. To má svůj smysl. Lucinko, bylo to skvělý. Opravdu. Každé tvoje slovo úplně hladilo po duši.
Já se teď trošku bojím těch komentářů, protože jsem tady otevřela tak jako zásadní témata. Tak buďte schovývaví, prosím. Jak říkám, jde jenom o moje poznání, jako je to nějaká moje transformace. A třeba to někomu pomůže, aby se přestal bát svého strachu. Já si myslím, že já se musím taky přestat bát o těchto tématech veřejně mluvit. Ano. Tak jsem si nemohla vybrat lepší prostor, než právě u vás. Ty jsi zlato. Měla bys tam pro diváky cest na rozloučenou nějaké poselství od Andílku? Moc ráda. Děkujeme. Tak. Tak já vám to teď přečtu. Mm-hmm. Já si to zvládnu bez zadrhávání. Vždycky rychle píšu, tak často po sobě nepřečtu. Život potřebuje proudit. Snažte se žít, starat se o sebe, nesoudit, abyste sami nemuseli bloudit. Nyní je potřeba ponořit se do sebe a nebát se objevovat temnotu vlastní duše, svého bytí, neboť z temnoty se rodíte vy i vaše děti. Temnota není bolest, není to prokletí. Je to jen další síla, která dveře k poznání otevírá. Temnota je světlem tam, kde se rodí touha a víra. Pokud člověk touží po celistvosti, pokud touží poznat sám sebe, je důležité propojovat temnotu lůna, lůna země a síly z nebe. Ty propojit ve svém srdci, uctít všechny předky ze své minulosti a snažit se vědomně vytvářet krásnější a mírumilovnější svět, abyste všichni společně směřovali k lepší požehnané budoucnosti. Pečujte o své neřesti, stejně jako o své ctnosti, tím, že nebudete je popírat. Naopak, dovolte si v pravdě se do sebe podívat. Tak dneska to bylo o temnotě, aniž bychom chtěli. To stejně vede ke světlu. Přesně tak. Největším darem naší temnoty je to světlo, které nám dává. Děkujeme moc, že jsi přišla. Já moc děkuji za pozvání a za to, co tady tvoříte, Alžbětce, tobě. Je to úžasný, že takhle dlouho držíte tenhle prostor pro nás, pro všechny a že nás všichni takhle obohacujete a že dáváte prostor i nám, méně známým. A je to super, moc děkuji. Je nám ctí. Měj se krásně. Držíme palce. Děkuji, třeba zase za 2 roky.